Napřed se představím, moje jméno je Stanislav Musil a tohle je hlavní osoba, to je to přednášky paní šamanka Iris Palánová. Já jsem její kamarád a slíbil jsem jí, že ji trošičku dneska uvedu, protože ona tak nějak o sobě moc do šířky nemluví. Iris, můžeš se klidně posadit, abys nemusela jako dáma stát a já zatím řeknu ty základní věci. Já pracuju s lidma, kteří něco umí a nejsou úplně známí a s věcma, který nikdo třeba na světě nemá, ale nejsem tady oficiálním hostem na tomto festivalu. Takže jsem tu vlastně jako host paní šamanky a já bych vám o ní trošku chtěl něco říct, protože každý člověk, který nějakým způsobem tady vystupuje, tak by měl být uveden a vy mu buď to můžete věřit, nebo mu věřit nemusíte, že něco umí nebo neumí. Já když jsem se s ní seznámil před několika lety, tak jsem si říkal, to je nějaká šamanka, vystavuje tam nějaký tretky, ta osoba mě vůbec nezajímá. Až se stala taková příhoda, že tam přišla jedna podnikatelka, kterou jsem dobře znal a paní se všema se vítala, objímala a paní šamanka jí říká, víte, já vám ruku nepodám. Já z vás cítím něco takového jako zajímavého. A já jsem tu paní podnikatelku znal dobře a tak mě docvaklo, že paní šamanka něco z té dámy opravdu vycítila. Pak jsem zažil, že když jsem telefonoval s jednou osobou, paní šamanka trošku slyšela z toho mobilu něco a říká, ta dáma má něco se srdcem, že? To nemohla vědět, ta dáma opravdu měla něco se srdcem. Další příhoda, to už jsem byl takový nalomen a pak mě popsala jednu osobu, kterou vůbec nemohla vidět a to až do ledví. No a tak jsem si říkal, tak ona opravdu něco umí, protože známe takový šamany různý. No a pak jsem se trošičku začal zajímat, co dělá a zjistil jsem zajímavou věc. Paní Iris pochází z Buriatska, to je vlastně taková ta oblast kolem jezera Bajkal a přistěhovala se do Mongolska se svými rodiči, takže je to vlastně mongolská šamanka. No a zjistil jsem ještě pár dalších věcí, kromě toho, co teda má za sebou za výsledky, protože ona si ku podivu, a to je moje doména, že pracuju s vědci, který tyhle ty věci umí taky, ale dělají to trošku jinak, dělají to na vědecké bázi. Ona dostala z velkých potíží osoby s mozkovou mrtvicí, už vlastně neléčitelné, osoby ze schizofrenií, desetiletá schizofrenie, těžká u mladý dámy a stačil jeden měsíc a mladá dáma je v pořádku, což mě docela, ne až tak překvapilo, ale u ní mě to překvapilo, protože ona na to nevypadá. No, musím říct ještě, že když jsem se seznámil se stylem její práce a poznal tak nějak její učitele, víte, jsou různý druhy šamanů, ona to tady říkat nebude, ale jsou šamani, kteří, o kterých máme představu, že jenom chrastí bubínkem a dělají rituály a poskakují kolem ohně. A pak jsou šamani, kteří musí být sobě opravdu dost velkou sílu a musí mít sobě taky hodně hluboký vhledy. A když už někoho léčí, tak vlastně natahují tu, řekněme, energii té nemoci toho člověka na sebe, což je poměrně dost nebezpečné, než kvůli obtížné. A já když jsem se jí vždycky ptal druhý den po nějakým obřadu, proč je tak zmlácená, ona říkala, no to jsem měla jako těžký rituál s nějakou osobou, která měla dosti těžké problémy. Takže tahle ta paní výsledky má a já bych jí už předal slovo, byla bys tak hodná, když se řekla něco o sobě, třeba jak se to u tebe objevilo, to jo. Vás asi bude zajímat. Mě. Tak dobrý den, slyšíte mě? Já jsem jako před 7 rokama z ničeho nic jsem zůstala ležák. Půl roku jsem byla ležák. Měsíc a půl jsem měla 40 horečky, někde 41. Tak jsem po domácku jsem léčila. Říkám, nějaká horečka, tak to vstane. A potom už jsem začala cítit, že nemohu chodit. Tak jsem dcere řekla, že jako zavoláme sanitku, svaté Aně, tam půjdeme.
Oni na mě jako dívali, říkám, jak to? A naraz jsem nemohla chodit, ani sedět. Tak jsem tam ležela. Skoro vlastně jsem, půl roku jsem ležela v nemocnici. A mě doktory přišli, říkám, co to máte na sebe, jako, jaký nemoc máte? Říkám, jak já můžu vědět, jaký nemoc? Já nemůžu chodit, nemůžu chytit do ruky a třese se mě ruka a nemůžu sedět, jako. Říkám, my taky divíme. Máte krev zdraví, rentgeny všechno zdraví ukazuje a vy nemůžete chodit. Protože pro nás je záhada, že proč to děje, jako. Říkám, tak já nevím, jako. Potom jsem tak za půl roku, jak jsem to měla, tak oni řekli, že zítra vás pustíme ne domů, na rehabilitaci na 3 měsíce. Budete tam naučit chodit. A ten den ráno, 4 hodiny, můj děda, vlastně můj táta byl šaman sibirský. Šaman, léčitel, jasnovidec a čaroděj byl. On přišel mně ve snu, řekl, tak moje pravnučko, přišel čas, odvzdal svoji práci od tebe. Říkám, dědo, jak já budu diagnostikovat lidi? Já jsem ležák, jako. Tak lidi budeš diagnostikovat, podle toho do očí jich podíváš, anebo s nimi budeš mluvit, ani tebe dovnitřku vlezu a všechno bude bolet, co ten člověk má, protože. Říkám, a jak budu léčit, jako. A to přijde, všechno máš v sebe. Jak čas přijde? Říkám, dobré, jako. A jak budu chodit, jako. Říkám, tak budeš chodit, jak umíš čarovat. A kdo mě bude držet, jako. No přece mě pravnuk, že já mám syna. Tak jsem podepsala revers. Tam přišli 5 doktory a řekli, že proč chcete, kdo vás bude starat? Říkám, nějak to bude. Jako. Tak jsem šla domů. Tak jsem, co jsem děda jako mě řekl, všechno jsem skutečnila. Jo. A potom jsem jako přišla za doktorem a doktor úplně málem omdlel. Říkám, vy jste byl ležák půl roku. A co stalo? Já říkám, nevím. Nějak to mě jeden den toto řekl, že stávaj, choď a chodím. Nechtěla jsem mi podrobnosti říct. A potom jsem, asi měsíc a půl jsem otravovala lidi na zastávce. Já říkám, dobrý den, jako každý dobrý den. Můžu vám něco říct? A oni říkají, jo, řeknete. Říkám, pozor tady na srdce, pozor na ledviny, na slinivky, co ten člověk měl potíže, takto. A nebo některé ženské jsem přišla, říkám, vy hledáte chlapa, že jako. A oni říkají, ježišmarja, vy jste rentgen nebo co? A říkám, co já vás vidím, tak to já prostě vám jsem řekla. A duchu jsem furt řekla, kde už začnu léčit. A nic, 2 měsíce prošlo, nic. A jednokrát, já vlastně bydlím v Praze a i v Brně. V Brně mám děti svoje. Tak jsem jako, Brně seděla naproti nádraží a čekala jsem na tramvaj číslo 1, že pojedu svoje starší dcery. A čekám tam a vedle mě sedí ženská a furt mluvala. A já jsem duchu říkám, chudák ženská, asi má na hlavu. Jenom já jsem neviděla, že se mnou mluví. A tam stále plno lidí, které nemohli chodit, a i starý lidi. Já říkám, proč ani ty 2 lavice je prázdně, nechce sednout? A potom se mě cvaklo, že jako z vrchu chtěli, aby já jenom tu ženskou seděla. A jim to ukázalo, že jako lavice je plná ty lidem. A potom to ženská vedle mě, jak seděla, mě držela ruku a říkám, mladá paní, děkuju vám. A říkám, proč mě děkujete? Vy jste mě uzdravila. Říkám, jak jsem vás uzdravila? Vy jste třikrát tak jsem projela, z vrchu dolů. A ona tak to otočila a říkám, vidíte, tady mám ty čagany, já nemůžu chodit, asi 12 roku, tak to tak chodím. A teď už toto nechám nikomu a já jdu. Děkuju a tak odešla.
A z toho pory jsem začala jako léčit lidi. A za mnou chodí jako opravdu těžké případy. Schizofrenie, epilepsie, mrtvice, rakovina. Rakovina, která je nemůže léčit, jako má jenom 2-3 roky života. Ne roky, jako měsíce. A ty lidi právě léčím. Hlavně jako mozkem léčím, mozek. Mohla bys, že ti do toho vstoupím, mohla bys uvést nějaký konkrétní příklad u někoho, koho můžeš zveřejnit třeba, jo. Nebo aspoň anonymně? Aha, já jsem jednou byl jeden známý člověk. To je nechci jmenovat, jo? A manželka volala, jestli můžu jako na ně podívat. Já jsem jí řekla, že až za 3 měsíce, jak přijde ráda. A ona mi řekla, to nemůže čekat, jako. A musíte jako do 3 dnů. Tak jsem řekla, víte co, říkám, po zítřku přijdete 5 hodin. Tak 5 hodin přijel ten pán a zavezl mě sanitorium za Prahu, jako šarlata. A tam ležel ten dotyčný člověk, jako. A říkám, a co ten člověk má, jako. A říkám, před roka, 2 měsíce mě operovali hlavu, mozek, a on z toho pory ochrnutý na půlku těla, nemluví. A říkám, tak dobře. Tak jsem točila na toto, protože ten postel byl uprostřed pokoje, tak jsem točila a díval jsem přitom furt jeho oči. A v duchu jsem řekla, zvrchu jsem mluvila, říkám, co ten pán má, jako toto, pomůžeš mi jako takto, co já udělám? Tak říkám, tak to, duchu jsem řekla, tak udělám ruky, nohy, jestli neumí to. Tak jsem 2 hodiny jsem tak dělala a ten, co mě dovezl, ten pán, říkal, paní Jiris, viděl jste, on kopá, on zdvíhá, ruky zdvíhá. Já říkám, jo, jako, vy jste dobrá. Říkám, a druhý den jsem přišla, taky mě dovezli tam a jsem říkám, tak udělám mozek, aby mluvil. Tak jsem zase makala, jsem 2 hodiny, a on začal mluvit. A akorát jeho manželka nechtěla, aby chodil toto. Jej řekla, že stačí, sedí, mluví. Jo, stačí, aby podepsal závěť, ne? Mm-hmm. Co? Stačilo, aby uměl podepsat závěť a stačilo, jo? Aha, no, tak to jsou i takové případy, se občas vyskytují. Já to vezmu ještě z jiného soudku. Ty jsi tady přišla jako civilní osoba, ano. A máš na sobě tohle. To není z marketingových důvodů. Můžeš říct, proč to nosíš, tyhle jo, věci? Jo, podívejte. Protože vy sedíte tady tolik lidí, jo? A některý, tentokrát letos v loni, hodně lidí mají sebe čerta ďábla. A já, a toto je můj šamanský oblek. Jo? Toto já civilně jako léčím, tak to dělám. A toto, proč zvonky? Aby vaše čerty ďábly ke mně nepřišly. Proto. Jo? A to musí, jak já jsem šamanem dostala, tak jsem musela jít domů, aby měla učitele. Jako. Tak jsem jela domů, jako to. Já vždycky jezdívám do Mongolska a do Ruska, do Sibir, Bajkalu. Protože moji rodiče pocházeli Bajkalu. Jako. A můj táta byl učitel a mongolská strana chtěli na 5 roku učitele, tak to můj táta tam zůstal a já jsem tam narodila. Tak to tak je moje země. Jo. A já jsem tam jak byla, já jsem vdala jsem za Čecha. Bohužel můj manžel je mrtvý, jako to. Mám krásně 3 děti, mám. Protože ten čas letí a v další hodinu bude zase někdo. Můžeme dát tady prostor na dotazy? Ano. Máte, prosím vás, někdo dotaz, co byste se chtěli v této chvíli zeptat, jinak budeme pokračovat dál, ale tak já...
Jak dlouho žijete v České republice, paní šamanko? Já se žiju tady 39 let. Příští rok budu 40. Já jsem vdala jsem za Moraváka, tam jsem. Jak jsem vstupla českou zemi, jo, nohama, já jsem řekla, já jsem tady žila. To není poprvé. A rychlo jsem naučila česky. Jako do třech, do dvou nebo do třech měsíců. Jako. Když vezmeme, že lidi zpravidla řeší vztahy, práci, peníze a zdraví, s čím se na tebe nejvíc lidi obracejí? Nejvíc se lidi obracejí taky, že finance, že? A vztahy, jo? A nemoci, jo? A v různé práci, jako firma, anebo prodaj domu, prodaj bytu, nebo nemůže prodat dom, byt. Třeba vám řeknu, jako všechny ty dotazy, co kamarád mě řekl, všechno to jako dotazy mě přijdu. Každý, skoro každý den. A třeba vám řeknu jeden příklad, jako přišla moje kamarádka jako udělat rituál. Já jsem dělala rituál a ona mě řekla, mám nový byt a to pronajela se 8 roku. A 2,5 roky jsem dala na realitní kanceláři a nemůžu prodat. Jako. A já jsem jako dělala rituál a jak konci já jsem řekla, poslouchaj, mě teďka chce se k tebe domů, do té bytu jít, to nejde prodávat. Jako. A já říkám, a ty nemáš nikoho jiného? A já říkám, nevadí, já posunu ty lidi, tak mě zvrchu říká, že teď mám jít. Tak jsme přišli, krásný byt byl, nový, jako, a Češka energie, protože ty lidi, jako pronajeli, byli Češkama energama, proto jako nemohla prodat ten byt. Tak jsem vyčistila, rituál jsem udělala a kamarádka mě říká, a kde bude prodané? A říkám, a jak dlouho čekáš na tom byt, jak prodané? No 2,5 roku. A ode mě říká, že já hop a prodané. A říkám, to nejde, jako. Kdy? Furt říká, protože ona koupila barák, hypotéku. Ona prostě jako byt prodala, aby zaplatila. A říkám, brzy. A říkám, jak brzy? Týden, dva týdny, měsíc. A říkám, prostě brzy. Neřekla jsem. A za 14 dní mě volá, už je prodaný. Mhm. Takže jak klient k penězům přišel, jo? Mm-hmm. Dobře, já nebudu jako je zvykem dávat dotazy až nakonec, můžete se hlásit průběžně, pokud vás napadne nějaká otázka. Je nějaký teď dotaz téhleté chvíli? Takže zatím ne. Tak já vám ještě jeden případ řeknu. Moje nejlepší kamarádka mě řekla, a jestli můžu podívat se na jeho tetu. A říkám, jaké má teta nemoc? Ona říká, Češka nemoc. A jak dlouho nemocná? Moc dlouho. A říkám, furt neřekla ani jaké nemoc má, ani jak dlouho má. Ona říká, vím, že jako přes 20 roku má. A říkám, a byla zalečitelná, byla. Jako. A říkám, tak slibuji, že jako půjdeš podívat moje tetu. A říkám, tak kamarádka říkám, nemohla říct, ne? Jako, říkám, tak jo, jako. Tak jsem určitě, dny jsme domluvili hodiny, přijedu tam, vystupím z auta a jedna paní mě říká, paní Iris, otočím divám, nemoci, jako ten Parkinsonův, Alzheimer, jako ona to točila úplně tak hlavu. A já jsem duchu, říkám, ježmara, tak český případ mě kamarádka dala. Tak jsem šla tam dovničko, a říkám, jak dlouho máte to? A říkám, asi 22 nebo 25 roku mám. A říkám, chodila jste i léčitele různě. A i zahraniče všude jsem chodila. A ještě mám, jako vnuka mám, taky potíže. A říkám, jaké má potíže? No, 3 roky nemůže odkašlovat. Taky jsme chodili léčitelem, nikdo nemohl. A říkám, tak dobré, jako.
A Eška, podívejte, já napřed vždycky podívám vám, jestli jako vnitřku jste čistá nebo tak, a podle toho potom budu léčit. Jako. A souhlasila. Tak jsem udělala první rituál a po druhé jsem začala léčit. Já nevím, jak budu tam, jsem nechtěla tam jít. Všechno bylo čisté, prostě takové, prostě, já jsem duchu jsem dětka modlila, říkám, ať se paní to rychle uzdraví, pomozte mě jako. A ten kluka jsem, jeho vnuka jsem dělala, třetí den už byl zdravý, už nemusela. A to paní, každý den jsem přišla, říkám, ať se pomůže. A potom sedmý den jsem přišla a ona uzdravila. Tak jsem řekla, že ježmar, toto. A říkám, to je dobře, jako. To úplně jsem mohla dýchat, jako. Tak já mám ještě jednu otázku zatím z fora. Já se jinak rozlížím, kdyby vás něco napadlo, zvedněte ruku, já si vás... Asi k vám potom dojdu. Jak je to s vírou v tebe, to znamená ve tvé schopnosti? Občas přijde někdo, tak jako divně kouká. Je podmínka, aby ti ty lidi věřili, nebo jaký máš zkušenosti s takovýma skeptikama, nebo který moc nevědí, jestli to bude u tebe fungovat? Jo, vždycky někoho potkám, tak lidi se na mě koukají. Jako. Já zase koukám na jejich oči. Protože každého člověka o očích máte život napsaný, jo? A nebo datum o narození nemáte, celý život máte napsaný. Tak to vždycky dělám a některý říkám, a někdo normálně řekne, ježmarja, jak vy jste mě koukala do očí, já mám úplně hoří mě. A některý mě říkám, co jste zač, úplně, mě se nějak toto, jo? A jednokrát, já vám řeknu, jsem přednášku jsem dělala, jako také ezoterice, přišla paní a řekla, že jako její blbě, a ona se rozhodla umřít. Jenom předtím, než jsem na moji přednášku přišla, říkám, naštěstí viděla jsem to, vesně jsem viděla vás, ještě jsem viděla plakát, že jako budete přednášku. A mě oko padla, říkám, jedině to paní Iris mě pomůže. A přišla mě přednášku. Seděla se předu, jo, já dělám přednášku a ona začíná za půl hodiny, říká, já nemůžu dýchat, jak toto, mě blbě, paní Iris, já padám, jako. Tak to spadla, jako omdlela. Tak jsem začala oživovat, jak toto, a potom, jak oživila toto, jo, v sebe přišla a ona se omládla úplně o 10 roku. A i ty lidi, co seděli, úplně divili, co jak to možné. A nebo některých mojich přednáškách lidi přijde jako čaká na mě, noho nemůže chodit. A potom, jak uzdraví, říkám, děkuju a to nechají a dojdu. Ano, tam paní má dotaz. O dědečkovi, jestli by jo. Si mohla povykládat něco. A můj děda byl sibirský šaman. Já jsem ho neviděla. Jenom fotky a podle ty budky, co... A babička vždycky vykládala. A babička řekla, Sibir je moc zima, ne? A ona řekla, že v zimě tolik fronta lidí stali před barakem. Jo? A to, za dědu. A děda říkal, že to tvůj děda byl strašně mocný člověk. Jako. A všechno, ty lidi, jako, všechno vzal on. A babička říkal, že skoro on jako nespal. Já mám šamanství, první šamanství mám od tátové strany, jako táty, táta byl. A 2017 jsem přijela do Mongolska a jak můj učitel dělal rituál mě, že ozvali, protože já jsem taky vidění jsem viděla, začala jsem víc, jako jo, a říkám, co mě je, jako toto. A oni řekli, že jako od maminčiny strany taky byli šamani, děda a babička, pra, že chce do mě, jako. Tak jsme udělali ráno rituál,
A začali jsme 8 hodin a končil rituál o 8:30 večer. Až do mě dali. U nás jako to dává, jako učitel zkuší, dá mě mléko a šateček takový modrý, jo, pod, na to mléko, misku. A jestli já se úplně musím na úplně navrch, jako tak to kino, jo, navrchu dát Bohem. A v tím pádem řeknu, zeptám se, jestli jsem já teďka trojnásobná žamanka. A jestli jo, tak to ten miska spadne metr ode mě, jako tak na zemi, jak to patří. A jestli ne, tak bude toto na druhou stranu. A to by musela opakovat. A mě spadla úplně jako, jak to patří, tak to by. Tak proto mám troj šamanka. Ano, tady je dotaz. Čištěně, ano, a? Čištěně. Paní říká, že začala sazet při tom, takže to se čistí. Můžeš říct třeba, jaký máš zkušenosti, když sedíš před publikem, stává se, že se třeba někdo spontánně uzdraví nebo se s ním něco stane? Ano, jak z přednášky dělám, většina hodně lidí jako se uzdraví. Musí věřit. Jestli řekne, že jestli paní Iris udělá, neudělá, tak to nebude fungovat. Jestli řekne, že jako paní Iris mě pomůže a opravdu pomůže. Jako. Třeba někdo brčí a někdo uzdraví úplně, jo? A někdo jak brčí, to znamená, svoje vnitrní, co měla, nepatří, všechno ven jde. A v tom nesmí stydět, musí, a je chlap ženská, musí brčet. Jak zůstane tady, to je špatně. Musí všechno ven. Jo. Nějaký další dotaz? Ano. V terminálním stádiu, ne, já nechci. Dobře. Pokud máš klienta, který je v terminálním stádiu, to znamená, má pár týdnů do smrti, jestli mu to řekneš, když to víš. Většinou to lékaři neříkají, že jo? Jo. A jak přijde mě klient, má měsíc, 2 měsíce života, nebo 3 měsíce, je to jako, nechce se mě říct. A někdy se mě nutí z vrchu říct. A to znamená, ten člověk, já musím prodloužit život. Jo? Třeba já jsem byla u kamarádky Morkovice, u Kroměříže, a to ten její manžel byl mojou manžela, nebožka manžela, nejlepší kamarád. A ona mě na svatbě byla svědkem. My jsme pokecali, potom já jsem řekla, už jdu dom, a ona mě řekla, za 20 minut je to, bude oběd, obědva se a jdeš do domu. Já říkám, tak dobře, zůstala jsem a naproti sebe jsme seděli její manželem. A naraz mě furt jako do očí dívám na něho. Jako, já říkám, proč jako do očí? A tam jsem viděla, jako jo. On šel, obětval se, její manžel šel navrch a já se kamarádce říkám. Já říkám, kamarádko, jako říkám, tvůj manžel má krátký život. A ona říkám, jak krátký? Jako, no já vidím tak 3 až půl roku života. Já říkám, a co má dělat? Já říkám, jestli jako on sám řekne mě, poprosí, a já si tam z vrchu, jestli mám prodloužit, tak prodloužím. Jestli ne, tak to ne. On to nechtěl prodloužit. A já jsem, to byla konce listopadu a já jsem byla únoru v Setině, pracovně, a mě ta volala právě kamarádka, říkala, jak jsi řekla, 3 měsíce umřel. Já říkám, tak upřímně jsou strasté, já nemůžu jít. Třeba teďka moje kamarádka z Kroměříže minulý týden volala, že její přítel má rakovinu. Jenom já jsem dávno řekla, že ať vyčistím
to a vylečí mi ho. Jenom on furt váhal, nechtěl. A potom už byla úplně chůři, jak to, potom chtěl, jako, už to nemohlo, jako. Já by dala svůj život jemu. A ona mě akorát večer volala, jako, říká, kde umírá, jako Pepa. Já říkám, brzy. A nechtěla jsem jej říct, protože ona má vysoký tlak, srdce, a nechtěla jsem říct, jako zítra umře. Tak ona říká, mám se jeho zavolat, jeho dcery? Já říkám, já myslím, že určitě brzy ráno. Jako, a nic víc neříká. Tak ona volala její dceru jako 6 nebo 7 hodin a on zemřel. Jako. A to takové věci, mně se nechce se jako vidět, jako opravdu. A já jsem volala učitelovi, šamanovi, říkám, pane učitele, udělejte takto, aby já neviděla, kdy umřu, nebo ty lidi umřu, jak toto. A říkám, nedá se. Ty máš takovou sílu, že aj zavřeš oči, všechno uvidíš. Ty se prostě tak se narodila, tak je nastavena. Nikto tebe nespraví. Ani my nespravíme. Takže když už jsme u toho učitelství, ty seš vlastně samouk, to znamená, ty síly si měla v sobě a oni ti jenom pootvírají další vrátka, je to ano, tak? Ano, ano. A já od tebe vím, že učitelé ti vykají. Co to znamená? Ano. Můžeš to trošku osvětlit, jaký je tam vztah mezi tebou a těmi učiteli? Ano, a pane učitele mě vykají. Původně by měli toto, že? A mě vykají, protože říkám, já jsem jednokrát zeptala, říkám, proč mě vykáte? Vy jste jako to víc než já, jako. Ne, spleteš. Vy jste víc než já. Ty máš úplně víc schopnosti. Z minulosti vím z dotazů z publika, že byly dotazy třeba na početí. Dáma nemohla otěhotnět, děláš tohleto taky, jaký máš zkušenosti? Nějaký příklad? Jo, moje dcera jako 17 roku s tím manželem a nemohla otěhotnět. Teď má 7-ročného kluka a 5-ročného kluka má. A já jsem řekla, že jako chtěli se různě otěhotnět. Já jsem řekla, musím jim pomoct čarováním. Tak jsem začala čarovat. Neřekla jsem jí, že... Tak máme posledních 10 minut. Jo, a tak jsem čarovala, jak to, a já jsem přijela z domu a dcera mě řekla, mami, ty jsi čarovala? Říkám, ne. Mami, čarovala jsi. Já poznám tě. A říkám, tak dobře. Jsem z čeho hodná. Jsi ráda? Říkám, samozřejmě. Tak, teďka zavřete oči, já vám budu posílat toto. Nohy takto rovně, jo? Zavřete oči a vnímáte, jenom sebe vnímáte. A vám pošlu energii, abyste toto. Co máte nemocný, tak řeknete dlaně navrch. Jo?
Tak, můžete otevřít oči. Tak jak jste cítili? Jo? Tak. No. Počkejte, jo? Toto je moje učitelova, jako jo, že? Můžete potom přijít, jo? Já vám udělám, jo? A to je dobré, jako moje učitele. Takže to asi bude závěrečné slovo. A děkuji vám, jo? Děkujeme za pozornost. A paní šamanka se na vás těší. Hezký den vám přejeme. Thank you.